strasznú sieťku asi či? Natáhněte se si normálně béčkovej proud, jo? Teďka ale vemte sem kobru, kouříte jich toho, prostřelíme to kobrou, jo? Pojďte z druhé strany, jo? Martine, tady, tady pod, tady ho prostřelte. To máme lokalizovaný. Hodí ještě, kouří se jí zevnitř, takže používáme kobru a zkusíme to prostřelit a nastupka vody rovně zpět. Co? Tady. Tady je to odsouzení. Tady a tady ty díly.